Teď jste říkali, že máte urna. Mohl bych ještě napsat báseň. Například. A ona odpověděla mi s příšerným smíchem. S příšerným smíchem. Mohla bych ještě ti napsat báseň. Dřezu se špinavým nádobím. S příšerným smíchem bych tě mohla napsat básně. V dřezu se špinavým nádobím. Mohla. Je mi tak smutno, že už to ani nevnímám. A tehdy jsem pochopil, to říká svatý František, že i kameň dýchá. Šel jsem po lese a všetko malo oči. V lese roste muchotrávka, pod něj sedí Andrej Plávka. Muchotrávka je červená, Andrej je kokot. A vrchní, mrštný ani jašterica, pán hlavní, mrštný jak ještěrka. Je Blanka v skutku tenká mezi psaním a nepsaním. Od roku krysy nic jsem nenapsal a ani potom netůžil jsem. Petr Borkovec chtěl, abych u nich knihu vydal. Řekl jsem, pokud ještě něco napíšu, vydám ji vám pod podmínkou, že u vás vyjdou básně Erika Grocha. Dnes k němu z Levoče jedu se Zbyňkem do úloži. Větě, proč se ťa vesnice středověká nazývá úloža? Je. Ano, správně. Správně. Kolko je mu? Čo? Ano. Aj, bystrý chlapec. Bude to mať velmi smutné. Když už se takto rozkrikuje. Bylo tam leprosárium, ale ne tak už to. Teď už se mi do toho nemontuje. Doufám, že už nemáte mobilní telefon. Bylo tam leprosárium, kam odkládali malomocné. Bylo to taky dobré. A dneska síly mocné, jež vládnou nad básněmi, je námi malomocnými, tím, že píšeme texty, které nic neumocní a ani nezmění, znovu mi umožnili psát básně. A zasloužil se o to i Erich Groch.
nemění nic naše texty. Jediný, kdo cokoliv může změnit, bude-li chtít, seš ty.